Já mám takovou radost! Já ne. Jak ne? No jakože nemám radost. Ale prostě. Víš, co to znamená? Nemám radost. Je to dobrý. Není. Já si to vezmu. Já si to vezmu. Tak si to vem. No jo, snažím se. Dej mi znovu maso. Počkej, teď ti tady je kremrajče. La la la, la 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 la. Děláme burger la la la, buří, buržíme. Buřína. Buřína. Já jsem se tak těšila. Já ne. A co tě na téhle hře jako baví? To všechno. Fakt? Mě to přijde hrozně hloupý. Tobě ne? Mě to baví. Jo. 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 Na. No jo. Dík. Jde nám to dobře. Aby jsme měli 3 hvězdičky, tak potřebujeme 280. Jo, já jsem položil pánem na zem. to není dobrý. To není? To se nedělá? Aha. Jo, hele, oni chtějí jenom masový burger. Tak to je jasný. Koukej, jak jsem dobrý. Vidíš? 6 typů jsem dostal. Hej. Typů. Typů. To by to překládá, co? Pane, jo. No jo, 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 jo. Na... Co já? Maso. Jo. Vždyť já to chápu, já jsem to jenom neviděl. No nevím. Jak no nevím? Hele, hele, mladá dámo. Drandím, ne? Ano. Ano, jistě. Umejvám. To je hlupák ten kluk. Ještě, že tady nejsou ty myši, co by nám to zase brali. To jo, no. Myši to je hrozný parazit. Je to dobrý. Cože? Au! To je moje půlka, co tady děláš? Jestli ti to trvá, no nebo já neřím. Au! Dej mi to. To je moje půlka, co tady děláš? Beru si to, trvá ti to. Mně, že to trvá, tady máš maso nachystaný, tak je dávej vařit, ne? No a burger a houska je asi kde? Hm? To mi pověz, to je to, co tady chybělo. Hrozně křičíš. No, protože očividně... Uši slyšně. Ti to není úplně jasný, že jo? A tobě to není jasný. Jak mě to není jasný? Nevím. Hele, klidánek zase, jo? Ano, umývám. Výtečně. Hele, ale jako nepšti mě, jo, ty. Pojď, jo. Nemůžu si ani rejče vzít už? Já ti tady dám na talíře rovnou ty housky, jo? Jasně. Děkuju. Jo, děkuju, to je dobrý nápad. Fakt dobrý. Hele, zrovna tohle už rovnou můžu odevzat. Vidíš, jak nám to jde? Teda něco takovýho. Takže dneska budeme hrát 1000 levelů. Ne, nebudeme hrát 1000 levelů. Proč ne? Je, potřebuji talíř. Talíř. Ej, do prčic. Já bych nejradši nehrál ani tisícinu těch 1000 levelů. Na to už je ale trochu pozdě. Říkám nejraději. No, tak... Hele, nesmaží se mi žádný maso, všimla jsi tohle z toho? Já nevím, jako jestli ti je to jasný, jo? No a tak jako máš to tady nachystaný, tak si to odnes, ne? No, teď to dělám. No, tak se nevstekej, ne? Já se nevstekám, já jenom konstatuju současnou situaci. Se tak nekonstatuje, vař. No, vařím, to už dělám, že jo? To by bylo hloupý konstatovat, když bych nic nedělal. Já tady makám, že se ze mě kouří, doslova, jo? Hele, řeju, puf. Jo, hele, už je to uvařený, asi jak jsem rychle kouřil, tak... No. Tak už to je to hotový. Jak jsem rychle kouřil, tak je to hotový. No. Ne, my to nedáme. Jak to? Kolik potřebujeme? 280. Jo, takhle. Tak to asi nedáme, no. No, určitě to trvá. No, prosím tě, ty. Hele, už to vypršel čas. Jo, no. No? Máme 2 hvězdičky. To je dobrý, ne? Já bych se s tím spokojil a pokračoval dál. Vidíš? Jedem. No, puf. Je, já jsem se odpojil, promiň. Dobrý, už jsem připojený. Ty můžeš prdět, ale tím autem, že jo? Jo. A proč ne já? Protože já jsem šéf. Tak se připoj! Ty, že jsi šéf? Ano. Nekroktej na mě. Na kanál se jmenuje Martin Kujdlový, kudňa. Rajče! Jo. Počkej, tady. Tak mi to tam nos. Děkej. Já jsem si to zvednul pro jistotu, jsem ho očuchal, jestli se mi neotrávila. Jo. Já jsem houba. Nasekával rejče, ale koukal jsem na tebe. To je romantický. Jo. Ty jsi tak hezká. Jako rejče. No ne, právě jako, že
přece jenom se mi zdáš trošku hezčí než Rejče. To je dobře. To se hodí. Jo, občas jo. Jo, jo, jo. Houbej. Au! Spálí se ti to? No jo, no jo, no jo. Cibul! To já poznám. Sekavina, sekavina, sekavina. Hele, pálí se ti to? Tobě se to pálí. Jo, takhle. Mhm. Ale odkud vyšly ty původní ingredience od tebe? Takže tohle je společná... To nedává žádný smysl, co říkáš. Společná vina. Cibule. No jo. Nesu. No jo, no jo, no jo. Nesu. Nesu. Cibuli si nesu. Pane jo, to byla moc pěkná písnička. Taková jakože... Jakože zvučná. Dal bych si houbu. Jenom v téhle hře. Ty nejíš houby. Proto jenom v téhle hře, kdybys mě nechala domluvit, tak je ti to úplně jasný. Ale vzhledem tomu, že jsi mě nenechala, tak chápu, že jsi byla trochu zmatená. Nevím, kde je tady zmatenej. No já Rajče. Hele, potřebovali bychom tady umejt. Jo, a mě se tady pálí jaksi polévka. Tak ale máš to tady nachystaný, to není můj problém. Hele, já tam nosím, jo, nosím. Nosím. Nekřič. No, tak když nosím, očividně jakoby se to neschledá s žádným... Co se ti tam pálí? Radostí. Holo. Laskavě mi neříkej, že se mi tady něco pálí. Já to umeju, běž, prosím tě, běž vařit. No jo, já nejsem slepej, ne? No, nevím. Co dál, cibule? Au! Nevím, ty jsi snad slepá, to vidíš nahoře, ne? Kraje, já nemám. Ach jo. Pálí se ti to? Nepálí se mi nic, laskavě, jo, ale... Laskavě mi říkej, že se mi to něco pálí, když je očividný, že se mi to nepálí, jo. Co děláš? Nic, co myslíš, že jsem na houbu, no, tak to... Myslíš, že to je jako takový hrozný problém? Jo. Jo, no. Si to dokrajím. Dík. Ty seš teda milej dneska, fakt bych se z toho... Co by se z toho? Picla. Picla, jo. Hrozný. Můžu projít? Dík. Au! Projdu, jo, jenom dík. Tak si trhni. Ach jo. Ja, počkej, hoba už je? Hoba. Hačačačača! Rychle. Hačačačačačačača! Máme ještě dost času, ne přece? Hele, já bych potřeboval si ještě jedno rejče. Hačačačačača! Pane, ty jsi taková sekavična. Co to je za slovo? To seš ty přece, ne? Nestihnem to! Stihnem. Cibule. Jo, ale musel bych to dovařit, kůrně. Lalalalala. Hele, jak to stihnu. Z prdy v zádech to stíhám jako nic. No, vem si to. A to už nestihnem dovařit asi. No, tak to dáme na tu další, no. A to už nebudem jakože konec, víš co, chápeš? Konec. O ne. Jakože nestihnem. Konec. Proč to sekám? To nevím, já meju. Já chci ještě sekat. Počkej, to stínem. Hačačačačačačo. Dej sem, pět teřin, plásni to tam. Stihli jsme to, výtečný. Dámy a pánové, lalalala. Jo, jako nic, ale 214 rekord, prostě pohoda. Jás. A, prdí tě auto. Jsi hrozná objížděčka. Tohle je nějaký podezřelý, ne? Nějaký jednoduchý, co? To nám nepůjde. Ale máme tam koš. Ten je všude, ale. Tady je taky. A cože vaříme? Burgery. Burgery. Ok, a kde jsou housky? Tam vpravo dole. Jo. Tak já to nachystám, jo? Tady houst. Houstičky nachystáme. Jo. Tak, dobrý. Oh, jo, ježiši, tak tohle nesnáším, tohle je na hovno, to je debilní, proč se tohle děje? Klid, ale já klid, to nemám rád, já jsem úplně v pohodě, já to jenom nemám prostě rád, nemám to rád. Nádech a výdech a nádech a výdech. Já to chápu, já tohle dělám docela často denně, protože jinak bych sem umřel, ale tohle prostě nemám rád, chápeš? Ale to máš dělat meditativně, chápeš? Ne, meditativně, tak to ne, to ne. Hoří, no samozřejmě. Jawajs! Ty mrcucho jedno. Takže tam musíme hodně masa naházet. Nemáme žádný. Dobře. Jo, takže cože?
Tak tohle, jo, to jsem vyhodil, dobrý. Ale dobře, tak, tak nic, no, tak, tak dobře, tak já si to tady, tady, tady dám se třeba takhle. Ojojoj! To nám nejde. Jak to? Já myslím, že dobrý. Ale maso vezmu. Jo, to není usmažený. No tak nic, no. Tak a jo, tadyhle, hele, talíře potřebuji umýt, jo? No. Mm-hmm. Tyjo, oni se nerozbili, protože se jich chytla. To bylo fakt... Matrix. Cože? Viděla jsi Matrix někdy? Asi ne. No vidíš, tak... Ježiši, to je fakt podle mě. Jak se tam zaseklo to auto? Chudák pán. S čím tady musím pracovat, to je fakt. Prosím. Teda, že je fakt hezký, že s tebou můžu pracovat. To jsem chtěl říct, ale nemáme talíř. Jo, dobrý, děkuju. Talíř. Talíř si umyla a je to dobrý. Hlavně si to nesmaž tady úplně u mě, protože to ti vždycky odjede pryč. Jo, já to, nebo já nic smazat nebudu. Smažit. Jo, takhle. Já jsem nesmaž, chápeš, já jsem, no, to je jedno. Tak já si vezmu housku, jo, a naplním tady. Já nemáš zatím salát, jo? Jo, děkuju. Je. Ale já... Tam to začne hořet. Ne, to bude dobrý už, ale už se to zase vrací. Bude hoření. Nebude hoření, už se to vrací. Zachránil jsem to, koukej na to. Au, ice. Jo, a tohle je nějaký takovýhle, chceme? Asi, nevím. Asi jo. Tak nechtěli jsme. A mě co chybělo, podle mě. Maso. Možná. To byl vegeburger. No, dneska je to tak moderní. Overcook s tím očividně jako nedokáže zacházet. Tak. Tady. Umývám to. Dobře. To jsem se naučila od tebe takový songy. Jo, ty, je to moc dobrý. Že jo? No. Jo, on to... Smažíš? Smažím, urputně. Smažíš pořádně? Urputně smažím, urputně, jo. Rputně. Tak, awajs! Kejřnev. Šic. Hele, potřebuji talíř. Jak to stojí ten burger, všiml jsi? No jo. Na hraně burgeru. Podle mě tohle nám jako jde dost bídně. Tady se valí talíře prostě na zemi. To je bordel, ty vole. Já myslím, že hygienický ty předpisy nedodržujeme úplně. Šlapem po talíři prostě. To je, jak Polreich, vzpomínáš? Ne. Nevadí ti, že máš pneumatiky v kuchyni? A nevidíš, že máš v kuchyni pneumatiky? Potřebuji salát. Má pneumatiku? Ne, ten se pneumatiku. Zase zaseklo auto, ne? Salát. Tak, už ty nepoznáš salát od pneumatiky? A s tímhle mám pracovat, teda je super, že s tebou můžu pracovat, jo. Ale moje jídla ti vždycky chutnají. Ano, chutnají, no. Bude tak. Hoření. Oh, bude prdění. Cože? Jakože plyny ze zadku se mi objevují. Jako ve hře, ne tady. To jsme úplně strašně projeli. Ne, já myslím, že dobrý, hele. Jako nic. Rekord máme jenom o 50 víc. Slyšel jsi ten rým v tom? Tak já myslím, že už se blížíme ke konci, ne, tohle videa. 3 levely, to je v pohodě, ne? Co to děláš? Proč no konec toho, ne? Proč pouštíš další? To není další, tady se to musíš domluvit. Jo, tak já to domluvím. A je to. Pryč odsaď. Co to je? Jsme úplně na nějakém divném místě. Tady se to srocuje s něčím jiným. Srocuje, jo. S nějakou pirátskou lodí. A myslíš, že slovo srocuje je normální slovo? Jo. Dobře. Já to vím. Jo, dobře. V pořádku. A co tady teda dělá? Jo, taky bych si teď uvědomil, jak jezdí to auto po té vodě. To řídí Ježíš. Řídí to Ježíš. Ve svém volným čase. Tak to jsem fakt hloupý, že mi to nenapadlo teda. No. Tak běž teda... Ještě poslední level dáme, jo? Tady ten. Cítíš se? Ne. No, nevím. Plyny ze zadku, no, jak jsme o tom se bavili. Ale ne. O, Ježíš, proč jsem to řekl? Takovýhle blbosti ještě poslední. Hrajem. Ještě poslední level dáme. Ne. No tak hrajem, no. Tak hrajem. Jo. Ježíši. Klid. Bambulíno. A kdo kde bude? Očividně jsme tady. No, ale... Ježiši. Sekám salát. No, ten, tak budeš tam pak smažit? Jasně. Ale jako doopravdy. Ano. No tak. Jak jsem to tam přepadl? Smažím.
smažen. Krájím. Však já to vše nakrájím. Pane jo. Jo. Hele, nějak mi ujíždíš. Ujíždíš mi! Neřvi. Krájím. Dobře. Potřebuju salát. Ano, už frčí. Na. Už frčí, jo, dík. Maso. Potřebuju ještě jeden salát. No. Tak to nestihnu. Jodík. Joudík. Ty seš joudík. Hele, tohle můžu vlastně odevzdat. Do prčice, já jsem to vložil na to. To nevadí, všechno je v pořádku. Ničeho se neboj, všechno se povedlo. Všechno je v pořádku. Přesně jak říkáš. Musíš to zaspívat. Jo, všechno je v pořádku. La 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 la. Kurňa. Všechno je a bylo v pořádku. La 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 la. Pani. Já dám do burgeru salátek. Ty jsi to dal špatně. Lala, já jsem se nekoukal, sorry. Nekoukal jsem se. Hele, komu se ty burgery jako vydávají? To je jako drive-by, nebo? To se hází na auta, který jedou za náma. Aha. Vaše objednávka, prosím, neuždějdeme! Není to škoda házet to jako na auto, jen tak? Ne, tak oni musí otevřít okýnka. A když to nechytnou, tak aspoň zaplatí novej, chápeš? To je marketingový tah. Jsem umřela. Jo, jsi nepochopila marketingový tah. Tak teďko jsme to chtěli, tohle, ten burger. Mnou vytvořený. A samozřejmě s tvojí pomocí, jinak bych to nezvládl. No, já vím, no. To jsem chtěl říct, jo. Kurňa! Jsem to tam chtěl zmínit, aby to všichni jako slyšeli. Tak, dobře. Ježiš, já potřebuji salát. Salát potřebuji, fakt jako tohle hrozně hoří. Salát. To taky... No je tady nachystaný, no. Jo, tak to asi nestihneme. Tak já vezmu tady ten prázdný. Ten je taky dobrý. Taky dobrý, jo. A jinak bych potom ten, kdyby se naskytlo, tak salát bych potřeboval. Ano. Ano, dobrý, já jenom jestli víš. Ale je dobrý, že víš. Prči, co jsem to udělal zase. Nějakou krávovinu. Ne. To je burger krávovina. Jo, takhle. Pokud není ten veganský, že? Jak jsme se o tom bavili. Mhm. Mhm, jasně. Ty máš zase nápady. Ty kluku jeden voušatej. Voušatej. Tak, tohle ten burger určitě někdo bude chtít, protože to je ta největší specialista. A my úplně všechno. Jo. Tak, a teďko by si někdo dal burger jenom se salátem. Jo. A na to tady nemáme věci. Jak to? Jo, máme. Dobrý, všechno v pořádku. Neboj se. Tak nepanikáš, ne? Ale já tady mám hroznýho bordelu, já potom zase šlapu a je to takový jakože nevkusně hygienický. Doprčit, tak? Na hygienu si tady nikdo nehraje, je to pak hodí z okna. Rychle, vem si to maso. Jaký maso? Tady u mě, já jsem spadla. A co? A teď cože? A nic. A teď to, já tady mám masa jako na stranu. Všimla jsi? Kolik je tady masa? Nevšimla. Očividně. Ale klepou se nám burgery. To je blbý. Když se klepe burger, to není žádná prdel. Kolik máme? 7 vteřin. Odevzdej to. Malem tam vyklous. Což by se stalo tak jako tak. To jsme ale zvládli, co? 180, no. Je to lepší než minule. Fakt? 302 jsme měli. Ne, jako v tom předchozím levelu. Jo, takhle. No, takže já myslím si, že tohle byl další kvalitní díl, že? Že nám to nejde. Proto potřebujeme více tréninku. Budeme to teď hrát každý den. Uh,